Dobrý den, slyšíme se asi, jo, slyším nějakou ozvěnu, tak asi fungujem. Děkuju. No, ovoce jako takový je velký téma. V podstatě to, co tady máme pro vás připravený, tak když bychom chtěli, tak zabereme 1, 2, 3 dny úplně bez problému. Takže bude to hodně letem světem s tím, že se pokusíme vypíchnout to nejpodstatnější, na co si dávat pozor, když budete koupit ovocný stromek, když budete sázet ovocný stromek a když se o ovocný stromek vůbec budete starat. Dotazy jsou možný určitě během celého rovnou, abyste na něj nezapomněli, protože my se taky budeme trošku vlnit v tématu. Protože občas... No, už nás to asi nemá rádo. Asi musíme víc povídat a přepínat, aby se nám to nevypínalo. Tak, abych se vám taky trošku představil, jsem Vojtěch Ptáček, nemá nás to rádo. Ovocnařinou se zabývám už nějakých 10, nevím kolik let přesně. A primárně řežu ovocné stromy, určuju odrůdy, v podstatě všechno, co se týče ovoce, se týká i mě. Bych řekl, odsušení, zpracování, no, co nás napadne. Kristýna se si představí sama. Můžeš. Tak dobrý den taky všem. Tak já jsem Kristýna Kadlecová, ovocným stromům se věnuju už víc než 5 let. Profesně jsem ovocnářka na volné noze. Zabývám se hlavně extenzivním pěstováním těch ovocných stromů a s naším středohorským sadařským spolkem obnovujeme staré sady v Českém středohoří. Takže jestli jste tady už našli někde křížely, tak ty jsou ze Zubrnické sušárny, určitě ochutnávejte nebo si kupujte. A to asi za mě takhle stačí. A dáme se do toho, čas nás trošku tlačí už na oběd. Tak, k obědu jsou nejlepší jabka a hrušky a všechno ovoce. Je to zdraví a je to hodně, teda letos trošku méně. Tak ať ho máme v kraji něco nejvíc. Odolnost stromu, což je hlavním tématem tady té konference, tak jsme se pokusili vypíchnout nejzásadnější body, které tu odolnost vůbec způsobují. Všichni první, co řeší, tak je odrůda. Jenže ta je až na tom posledním místě. Protože první máme vůbec nějaké stanoviště. Stanoviště nám říká, jaká tam je půda, kolik tam je vláhy, jestli tam je vůbec dostatek světla. To, co platí i u rostlin, čili kde není světlo, tam nejsou plody, kde není slunce, nejsou plody, kde není slunce, jsou choroby. Prostě je to všude stejné a i podle toho musíme vybrat. Pokud máme, k tomu vlastně dojdem později, pak máme kořeny, čili odbornějiš podnož, uvidíte pak ukázku rozdílnosti, na co si dát pozor. Ta podnož nám určuje životnost i intenzitu plodnosti. Pak máme samostatný kmen, korunku a v neposlední řadě ten nás zajímá ten plod, čili ta odrůda, což je to hlavní, že jo, pro nás, co vůbec budeme jíst. No a pak zmíníme výsadbu, na co si dát pozor a následnou péči. Stanoviště jako takový, na co vybírat, tohle znají všichni. Jo. Je to naprosto jasný místo, který si vybereme, bude 100% nejvíc kamenitý, nejhorší, který na té zahradě existuje. Tak, ale to není taky špatně, jo. Čím horší začátek, tím díl pak většinou vydrží ten strom. První máme podnebí nebo nějaký klima. To nám říká, kolik tam je světla, jaká tam je teplota. Dobrý, nemám si to všímat, dobře. Jak hodně tam proudí vzduch, jak hodně tam prší, jestli tam je vysoká hladina podzemní vody, nízká hladina podzemní vody, jestli se tam drží mlhy, jestli to je mrazová kotlina, nebo naopak je to krásný svah. Všechno tohle máme v rámci klimatu. Potom půdní, což je to asi nejzajímavější, jak se nám tam vůbec té rostlině bude dařit, ve smyslu, když kopnu do půdy, jestli to bude krásná černozem, nebo to budou mokrý jíly, kde i v suchém létě, kdy všude okolo všechno usychá, tak tam vykopeme 20 čísel a už to máme plný vody. To není úplně ideální podmínka.
Potom to jsou takový ty způsoby, když vezmete tu půdu, uděláte si takovou tu hrudku, že to, co vykopete. Jo, a když uděláte kuličku, tak jak to dopadne? Když to je krásná zem, no tak jí pustíte ruku a ona se rozpadne. To je takový ideál. Jo, málo kdo ho máme, že jo, ať už v krajině nebo na zahrádce. Když nám zůstane větší kousky u sebe, je to ještě dobrý. To značí, že tam je dostatek humusu, bez problému se, je tam dobrá struktura, bude se tam dařit všem žíželám a jiným kamarádům, který nám pomůžou. A taky tam bude dost vzduchu, takže rostlinka bude v klidu. Ve chvíli, kdy z toho můžete rovnou začít modelovat hrneček, je to špatně. Tam 100% potřebujete přidat výrazně víc organického materiálu a udělat o to větší výsadbovou jámu. Pak jsou zeměpisný, to znamená hlavně nadmořská výška. Ta vám pomůže, nebo spíš bude limitovat některé odrůdy a výběr i ovocného druhu jako takového, protože broskvoně, co si budeme povídat, všichni vědí, jsou teplomilnější, zatímco když je šoupneme někam do hor, tak se jim tam úplně líbit nebude. Stejně tak u jednotlivých odrůd, některé odrůdy ty horší půdy, teda podmínky zvládají, jiné naopak chtějí opravdu ty krásný moravský černozemě a teplý oblasti. Biotické neboli antropogenní, v tomhle ohledu největším problémem je tam člověk, takže spíš to bych viděl jako hlavní limitu, ať už se jedná o znečištění, intenzitu zástavby, jak hodně vám ve volné krajině budou okolní lidi na procházkách ty stromky ničit. A poslední je stabilita, čili jak vypadá celý ten region, nakolik tam máte vedle uhelnou elektrárnu, nakolik tam máte nad tou výsadbou skládku odpadu a podobné další krásné možnosti likvidace všeho možného. Co vám může trošku napovědět, tak je BPEJ, neboli bonitně půdní ekologická jednotka. Včera tu o tom bylo nějaké už povídání. Nebo předevčírem. Každopádně je to nejjednodušší, když nevíte vůbec nic o té zahradě nebo místě, kam chcete něco vysadit, tak v katastru každá parcela má zpracovaný svoje BPEJ. Vy si to zadáte do... Klidně do internetu, když to zadáte BPI a ten kód, který tam máte načtený, tak vám vyběhnou nějaký parametry, které vám řeknou klimatický region, čili jak hodně je tam plus minus teplo, kolik tam prší, jaká je svažitost pozemku, jaká je, kolik tam je kamínků v té půdě. Tohle všechno tam je. To, co tady je vypíchlý, tak jsou ty nejméně vhodné varianty. Tuhle tu tabulku je když tak k dispozici, potom i ve různých standardech, případně vám řeknu pak, kde podrobnějš. A je to opravdu, berte to trošku orientačně, protože horní část jsou úplně nevhodné stanoviště a pak jsou podmíněné stanoviště, které můžou fungovat, pokud tam něco změníte. Ať už je to chráněná lokace, nebo výrazně vylepšíte půdu, všechno tohle nám pomůže. Zrovna tam nevidíte ten krásný obrázek, tak? Jeden pohled do krásného polokmenného až vysokokmenného sadu, který je zatravněný. Myslím si, že krásný společenstvo, který je stabilní. Ty jabloně ploděj velmi pravidelně, teda letos to pomrzlo komplet. Ale to už je daný trošku něčím jiným. Tak, čím, co kam vysadit? Co jaký druh snese? Hrušně jako takové jsou vhodnější do suších stanovišť oproti teda jabloním, ale je to jenom díky tomu, že mají hlubší kořenový systém. Pokud máte horší půdu, dáte vhodnou podnož, hnedka k tomu dojdem, tak to zkousne taky, ale není to vončo, budou trpět. Na vápených půdách naopak hrušky trpí, stejně tak vám na vápených půdách budou hodně trpět broskvoně. Jo, vápník brání příjmu dusíku a dusík pak způsobuje, jeho nedostatek způsobuje chlorózu. Slivoně naopak mají rádi vlhčí půdy, takový ty utužené, takový ty těžký jílovitý půdy, to, co máme tady většina v okolí Prahy, tak tam jsou ideální pro švestky.
A poslední jsou pak třešně, ty mají rádi takový ty klidně i ty mělčí půdy. Jo, třešně, když si představíte, že vám vyroste v pohodě v lese, kde jsou na nějakých skalách, tak tomu můžeme uspůsobit výběr stanoviště. A teďko to nejpodstatnější. Tohle jsou jenom takové obecné věci, co by napadly, myslím, každýho. Budu v to doufat. Minimálně vás tady. A to jsou kořeny. Čili pokud vezmeme silně vzrůstnou a bujně vzrůstnou, záleží na tom, jak je to nazýváno, podnož neboli kořen, tak budou dlouhověký a tak budou odolný stromy. Tyhle tabulky vás asi mírně vyděsej. Teďko doufám, že... Nevyděsej, ty jsou dobrý. Jo, červený je. Červený je světýlko, je to dobrý. Čím to začíná? Tak. Naschvál jsem vybral kompletní tu tabulku. Nevybíral jsem jenom to, co je pro vás vhodný, nebo to, co předpokládám, že budete chtít sázet do zahrádek, když chcete dlouhověký strom, ale i když budete, nebo do krajiny. To, co nás tedy zajímá v krajině nebo na staré stromy, tak jsou středně až velmi silně vzrůstné podnože. Schválně to tady zmiňuji u těch jabloní, kde je ta diverzita těch podnoží největší. Čili pokud chci strom, který bude velmi dlouho žít, nějakých 80, 100 let, pro něj není problém, pak určitě sahnu po velmi silně, čili vzrůstné, čili po jabloňovém semenáči, nebo pak po stromku, který bude mít na vysačce označení A2. Klidně ukazuj. Já nevím, jak tam je vidět. Zvedej. Roste. Tak, protože chceme ty stromy, aby byly co nejodolnější, tak do krajiny právě vybíráme, nebo i do těch zahrad vybíráme odrůdy nebo druhy, které jsou potom roubované na semenných podnožích. Ten strom se skládá vždycky z kořenového systému, kmene a korunky. Jo, takže kořenový systém, tady krásná semenná podnož. Je to vidět? Standard. Na který je naroubovaná až... Já to asi neumím mluvit a ukazovat. Tak já držím. Až tady ve výšce je naroubovaná ta odrůda a ta korunka už je vytvořená tou odrůdou. Ten kořenový systém se skládá z takzvaných kotvících kořenů, stabilizačních, to jsou ty pevné, silné, a potom z jemného kořenového vlášení. To jemné kořenové vlášení, to díky tomu ten strom saje vodu, přijímá živiny rozpuštěné v té vodě, a to ty pevné, dlouhé kořeny, ty stabilizační, tak kotví ten strom potom v tom substrátu na tom stanovišti. Díky těm stabilizačním silným kořenům ten strom je dlouhověký. To udává tu dlouhověkost, protože ten strom dosáhne provodu, i když je nějaká suchá perioda, suché období. Není závislý potom na přidávání vody. Je to z hlediska času, je to rozhodně pro nás výhodnější. Zároveň ale ten kořenový systém se dlouho vyvíjí a je potřeba počítat s tím, že než ten strom přejde potom do plodnosti, tak to trvá nějakou dobu. U těch stromech na semenných podnožích mluvíme, nebo říkáme, že do plodnosti přichází v 5. roce, ale spíše to 8. nebo 10. některé odrůdy i později, jo? 10-12 let, že neplodí, je to úplně v pořádku. Vy si počkáte, protože chcete, aby ten strom tam byl 80 let. A potom ten strom plodí celou tu dobu. Potom 10. roce začne plodit a pořád plodí. Záleží potom na další péči, jak se o ten strom staráme, co mu potom, jak ho řežeme, jestli je na vhodném stanovišti, jestli nedochází k nějakému poškozování a tak dále. Tak. Jo. Pokud se rozhodneme, že chceme strom na silné podnoži, ale k dostání může být jenom typová podnož, tak označená kódem A2 u jabloní teda. Bavíme se teďka o jabloních. Tohle je jabloňový semenáč, jadernička moravská semenáč, a tohle je typová podnož A2. Ten kořenový systém, částečně zase ty kořeny jsou spouštěny dolů a ten zase je tady nějaké jemné vlášení, takže je tady nějaký stabilizační systém, i to jemné kořenové vlášení, které dobře saje vodu, ale jak si můžete všimnout, ty kořeny vyrůstají vlastně z toho kmínku. Jo, ten kořenový systém je tvořený vegetativní částí toho stromu
a ten kořenový systém bude víc horizontální, bude víc do prostoru. Zatímco u té semenné podnože ten kořenový systém stabilizační je spouštěn do velké hloubky tam, kde dokáže dosáhnout pro tu vodu. Ještě něco? Dobrý. Tak, pokračujeme dál na další část toho. Tak, to byly velmi silně vzrůstné. Trošku méně vzrůstné, ovšem pro nás stále vhodné, tak jsou silně, je to označeno jako silně vzrůstné, tam máte tu M. Jedničku, případně 101. To jsou ty, co se vyskytují asi nejvíc, nebo jsou najditelný v zahradnictví. Ale nás zajímá ta hraniční oblast, čili ty středně vzrůstný. Tam se nejvíce setkáte s označením MM106. Velký stromek na tom ještě vypěstujete, ale ten stromek celkově je menší. Ono, když už tam máte napsáno, že o nějakých 30, v průměru o 30% je menší strom oproti tomu semenáči, tak vám to říká vše. Čili stromek dobře kotví, sice má ty kořeny opět vodorovný, protože je to vegetativně množená podnož, neboli typová, ale ten stromek furt má nějakou životnost. Jo, dobrou, na těch zahrádkách i v těch alejích relativně funguje, do nějakých 50, 80 let to dá, ale je to hraniční. Na těch semenáčích bez problému i víc, pokud tomu odpovídá teda odrůda. Tam ještě bych zmínil, že ta 106 sice je uváděná, že je vhodná, ale velmi nemá ráda zamokřený půdy. Velmi je nemá ráda. Jo? Bohužel je to nejčastěji nabízená podnož, když chcete nějaký takový střední stromek. Takže radši zvolit semenáč nebo tu A2, který si s tím poradí, oproti té 106, která by sice byla menší, ale bude vám trpět rakovinou a spíš odejde ten stromek kvůli zamokření kořenů, než kvůli jiným důvodům. No a teďko ty nejpodstatnější, nejproblematičtější. Těch je nejvíc, protože se na nich dělají intenzivní sady, množí, takže v zahrádkářských prodejnách nebo kdekoliv je jejich největší nabídka s největším spektrem odrůd. A právě proto tady, je, tady máte vypsaný, ještě tu nejsou vůbec všechny, těch podnoží je ještě dalších asi 15, není to úplně aktualizovaný. A stále se sem tahají, protože v Polsku mají jiný podnože, ve Francii jsou ještě trošku jiný a záleží na tom, odkud nám sem stromek přivezou. Mnohdy už se mi stalo, že jsem přišel k nějakému zákazníkovi nebo kamkoliv a jo, já jsem si vysadil krásný stromek, jo, to má být rodový strom, jo, to mi doporučili, protože ta odrůda se mi líbila, jo, mám tam, chtěl jsem galu, tak mám galu, no jo, tak se podívám na cedulku, nebo případně uvidíte dole na tom stromě takovou bouli, no jo, ale vy to máte na M9. M9 vám řekne, nebo tady ty slabý podnože, že ten stromek sám v půdě téměř nedrží, potřebuje celý život oporu, nebo minimálně prvních 10-15 let. Jo. Když se na něj trošku špatně podíváte, nebo tam máte hodně větru, tak pak vám všechny stromky rostou takhle šikmo. Vypadá to krásně, celý sad takhle na šikmo. Jo. A jo, u Litoměřic, když jedete vlakem zpátky na Prahu, tak po pravý straně je právě takhle jeden celý šikmej sád. Nestihl jsem to vyfotit, ten vlak jel moc rychle, ale určitě je dobrý se na to podívat, jo? Nekoukat jenom na tu odrůdu, ale koukat i na tu podnož, už víte proč. No a ty zakreslí, ty jsou na tom ještě hůř, ty opravdu plodí ještě dřív, tyhle ty všechny stromky na těch zakreslých a slabých podnožích, ty vám začnou plodit jen co je vysadíte, což je špatně, to nechcete. Jo, mnohdy už ve školkách vám přinášejí první plody. Vojto, můžu se zeptat na něco? Ano. A co když chci rychle úrodu? No tak pak je to dobrý, ale nesmím chtít velký strom. Jo, je to určený právě proto, abyste se dostali velmi brzo do plodnosti. Takže když máte malou zahrádku, chcete rychle úrodu, je to fajn, ale nesmíte očekávat, že ten strom tam vás přežije. A to je strašně důležitý kvůli diverzitě v té zahradě. Vy si můžete nakombinovat do té zahrady nebo i do nějakého sadu právě ty stromy na bujných podnožích, které vás přežijí, které budou růst dlouhá desetiletí po vás ještě. A zároveň tam můžete mít stromy na málo vzrůstných podnoží, o které si sice musíte více starat. Ty stromy potřebují péči každoroční, pravidelnou, aby vám dávali tu úrodu. A začnou vám dávat tu úrodu velmi rychle. Kdo s tímhle už má nějakou zkušenost?
A jak to jde? No, ty jabloně nám začaly chodit letos. Ve druhém roce už. Třetí. V prvním roce. Super. Ty zakrsle, že tam je čtyři jabloně a čtyři broskve. A i když jsem otrhávala květy, tak bohužel něco jsem přehlídla a máme tam pět jabloní, jablek. Takže teď nevím, jestli to nechat. Tak, a jak tady říkala už Katka, k tomu seminaření. Ten strom, jako každý jiný organismus, se snaží udělat co nejrychleji semínka. Tomu je úplně jedno, že my chceme to ovoce. Oni chtějí plodit. Jo? A pokud ten strom je po výsadbě oslabený, takže hnedka začíná plodit právě proto, aby se dál rozmnožil, aby zachoval ten svůj gen a dál se šířil. Takže proto ty stromy hnedka plodí. Jo? Pak je tam důležitá ta péče a udržovací řez nějaký u těch typových podnoží, který ty stromky jsou malý, dobře se z nich to ovoce sklízí. Rozhodně je to vhodný pro pěstování ovoce nebo pro, to, pro tu naší nějakou udržitelnou jak se to řekl? Udržitelnou zahradu, sád. Třeba, jo. Samozásobitelství, jo, chcete mít to ovoce vlastní, takže potom je to vhodný, jo. Tak. Tak. Tolik jabka, stručně, protože u těch je to nejlépe rozvrstvitelné a nejlíp se na tom ukazují ty rozdíly. U ostatních druhů už to není tak jednoduchý. Hrušně mají silně rostoucí, většinou koupíte stromek na semenáči nebo na kdouloni. Kdouloně jsou fajn, ovšem jenom ve chvíli, kdy máte dostatečně záhřevné půdy, kde je teploučko, tam se jim líbí. V těžkých půdách nás mít rádi nebudou, stromek sice bude krásně malý, ale bude dost živořit, takže ta odolnost tam zrovna moc nebude. Obecně platí, že čím více je stromek ve stresu, tím víc na něj jdou škůdci. Takže i proto se snažíme mít ten stromek na dobrém stanovišti, v dostatečně odolné kombinaci, to, co se vám tady snažíme teď ukázat, aby vám na to ty škůdci nešli tolik. U ostatních ovocných druhů, tak tam už se trošku míchají spíš, nebo tam už to neřešíme tolik, jestli to je silně nebo středně vzrůstný, tam už spíš řeším problém místa, kam ho stromek sázím. Protože pokud mám dobrý prostor, kde si můžu vybírat a je mi to jedno, jsou tam dobrý půdy, všem stromkům se tam daří, pak třešeň anebo višeň bez problémů vezmu na třešní ptačí, lidově na ptačce, ona roste bez problémů v lesích, jo, je to dost velký, je dostatečně odolná sama o sobě, ale nesmím to brát jako dogma. Pokud mám velmi suchý půdy, tak 100% šahnu po mahalepce. Jo, takže buď to ptačka, anebo mahalepka. Mahalepka opravdu si poradí se suchýma půdama, s kamenitějšíma, kde ta třešeň už není tak spokojená, ne, že by tam nerostla, ale nebude to vončo. Ovšem v těch středních zase nesmím šahnout po podnoži, která se jmenuje kolt, protože jak mám vyzkoušeno u nás, tak než jsem se jim do toho vložil jako ovocnář, tak v dobré vůli vysadili krásnou alej střešní, a ovšem na podnoží kolt, je to v zatravněném sadu, je to naprosto nepletý, nezalejvaný. No, jak to vypadá? Ty stromky jsou, řekněme, že pocáč po 15 letech. Jo, což je trošku málo. Takže opravdu ta odrůda nebo ta podnož vám udělá velký vliv na, v kombinaci s tím stanovištěm. Vojto, můžu se zeptat. Na co si dát u té mahalepky pozor? Jo, teď jsi mě dostala. Jediný, na co si u ní dát pozor, je, že má tendenci krásnou podrůstat. Jo. To je takový to, co pak vidíte třeba u švestek. Tam si to všimnete spíš, že vám najednou někde metr od kmene vyrazí nový stromek, pak dalších 5 metrů. Jo. Víte, jak vypadá mahalepka?
to je keř, to je velikánský keř vlastně, takže ona má tendenci podrůst tu třešeň a udělat z toho křoví. Takže musíte vystříhávat tu mahalepku, ale je super do těch suchých půd a určitě je to vhodná podnož. Právě, že i brzdí růst té třešně, takže určitě je to jako dobré. Jenom musíte k těm stromům chodit a hlídat tu mahalepku, aby vám to nepřevzala. No, na druhou stranu, ona to nepřevezme ve chvíli, kdy má opravdu ty půdy, jsou pro ní náročný. Jo, čím lepší stanoviště tady těm keřovitým druhům dáte, ať už to podsadí, můžete mít třeba hrušku na hlohu, jo, to roste taky, stejně tak, jako vám to poroste švestka na obyčejný trnce. Jo. Ale opravdu má to pak tendenci podrůstat a čím horší stanoviště dáte, tím více to soustředí vůbec na to, aby to přežilo a tolik to nepodrůstá. Tak, tím jsme se přehoupli tady ke slivoním, kde nás opravdu budou zajímat, no, teďko opět podle stanoviště. Ve většině takových těch těžkých půd, jílovitých, jo, kde si můžete téměř vytvořit hrneček, tak tam se bude líbit právě švestkám jako takovým. Čili podnož Wagenheimova, tady koukám, že mám překlep, nebo San Gillian, případně ještě zelená Renklóda. Ovšem, pokud máte naopak zase suchý půdy, tak pak šahnete po tom mirobalánu. Jo, ten má opět, zase jsou to primárně keře, to znáte všichni takový ty špendlíky, co rostou všude podél silnic, nebo teda na většině míst podél silnic, a nejsou to špendlíky, ale všichni tomu tak říkáme. Tak ty mají právě tendenci podrůstat, jo, takže opět se k tomu stromu musíte chodit a vyřezávat to. Ale v těch suchých podmínkách vám pak krásně porostou. No a teďko nastává velmi ošemetná otázka jménem meruňky, protože meruňky na jako vysokokmeny, tak v dnešní době už se, můžete si je vysadit, ne, že ne, pak volíte stejné podnože, nebo obecně volíte u meruňek stejné podnože jako u švestek, což je fajnový. A určitě bych to doporučil, zvláště do těžkých půd, kde meruňkový semenáč bude trpět mrtvicí, zatímco na švestkových podnožích tím netrpí, nebo velmi, velmi málo. To je to, jak vám najednou uschne půlka stromu. Když to budete mít teda na švestce, tak jste trošku z obliga, ale zase musíte si dát pozor na to, že vám bude podrůstat. Ta švestka je přece jenom trošku vitálnější než ta meruňka, která je takovou královnou, jo, ta si tak jako ráda se tak jako vlní v tom sluníčku a užívá si ho, ale je s tím problém v rámci jiných chorob, k těm se dostaneme ke konci, tak nebudem zabíhat. A spíš bych meruňku doporučil na nějaký nízký tvar, abyste se k ní dostali lépe a lépe ji pak následně mohli řezat a ošetřovat proti různým chorobám. U broskvoní, nevím, jestli jste někdo viděli vysokokmenou broskev. Já teda moc ne. Viděl jsem akorát mandloň vysokokmen. Ale u tý nám to je jedno, u tý nám jde o to jádro. U broskví já bych to ani pod tím nechtěl moc chodit teda. Ono, když si představím, že se mi tam na tu hlavu kydne ta krásná velká broskev, tak radši si to dám nízko, abych to mohl hezky sklidit. U broskví opět spíš volit. No. Broskvoňový podnože jsou přece jenom trošku jsou častější. Mandloňová podnož vám sice odpustí půdy zásobený z broskvoňového pohledu nadbytkem vápníku, ale zase je to teplomilnější druh. Ještě o trošku víc než ta broskvoň, takže zase ještě lepší půda, víc tepla. Vojto, no. Můžu se zeptat. Je potřeba ty broskvoně vůbec roubovat nebo očkovat? Pokud chci konkrétní odrůdu, tak jo. Protože soused má hezčí a já chci ještě větší, tak pak budu chtít roubovanou. Broskvoně mají velkou výhodu, že opravdu je můžu vysejt přímo. Vyroste vám opět velmi chutná broskev. Ovšem nevíte, jak hodně to bude odolný vůči různým vlivům. Když teď jsem dostala semínka broskvoň, tak co s nima? Nejjednodušší je rovnou je vysejt do země,
Jo, vzít třeba květináč, do toho to dát, nebo prostě tak, abych ty semínka vůbec pak našel, věděl, kde jsou. Zakopat je v zemi, přirozeně proběhne stratifikace, přirozeně vyklíče, je to nejjednodušší. A vyberu, hlavně vím, kde to mám. Vím, že když mi třeba vylezou 4 z těch, já nevím, kolik jich máte, no 5, tak třeba mi vylezou jenom 3. A říkám si, fajn, jaký je důvod, nebo nevyleze žádný. Tak buď to tam lehce rejpnu, abych zjistil, jestli mi něco vylezlo, a zjistím, že třeba jenom přelejhaj. Mě takhle bez problémů přelejhaj mirobalány 2 roky. Jo, jsem si chtěl vysít mirobalán, vysel jsem si 20 semínek a první rok nic. Tak už jsem si říkal, že ten záhon přereju, pak jsem to nestihl, což se ukázalo jako, že je dobře, protože druhý rok mi tam krásně vyrostly všechny. Prostě furt byli, jenom spali. Jo, prostě furt byli v té dormanci, ta stratifikace neproběhla dostatečná, takže když vím, že kde to mám, nebo to mám v tom květináči, tak si to dokážu pohlídat. Jo, normálně bych to vysel, vy si pak taky dokážete vybrat, hele, tady ten roste úplně málo, ten se mi nelíbí, tady ten roste pěkně, jo, tak ten si vysadím. Jo, když nevím, jestli tam ještě něco zbylo, je to náročnější. Tak, posuneme se dál. Lehce k věkový rozrůzněnosti sadu a vůbec sponu. Spon vám udělá velký vliv na odolnost toho sadu, protože když ty stromy hodně nahňáte k sobě, tak jsou zahuštěný, dotýkají se, přelezou vám všichni škůdci vzájemně, uděláte jim krásné cestičky, že jo? Nemůže tam vítr, nemůže tam sluníčko, prostě ideální podmínky pro naprosto všechny patogeny, které vás napadnou. Takže když dáte velký spon, je to ideál. Ty spony mě napadly, jsme tady pořádně neřešili. Takže když chcete velký strom, nespletete se, když dáte spon 10x10 metrů. Jo. Můžete ho u švestek, broskvoní, meruněk, vám stačí maximálně 8. Jo, tam to nemusíte přehánět. Za to ořešáky, když dáte klidně 12, tak budete ještě rádi. Pro vaši představu můžeme pak nechat typovat, kolik se vyskytuje stromku v intenzivních sadech, ale když budete mít stromek nebo spon 10x10 metrů, to se dobře počítá, tak na hektaru máte jenom 100 stromů. Zdůrazním slovo jenom. V intenzivních sadech, kde to máte jeden na druhý, tak tam se pohybujete klidně na nějakých 8000 stromkách na hektar a víc. Jo, to je právě pak ta diverzita. Jo? Kdy to máte všechno jedno jako druhý, všechny jsou mladý, krásně živený, chytá to úplně všechno. Když to máte volně rostoucí, necháváte to být, necháváte to přírodě, rozhodně ta odolnost bude větší. Pokud máte svah, můžete si dovolit ten spon trošku zúžit. I když by byl normálně 10x10 ve svahu, protože si tam ty korunky sednou nad sebe, tak můžete klidně zúžit spon. No a teďko... Ještě vím, že už tady padaly i různý dotazy na kdy dosazovat, jak dosazovat. Tak ideálně, když v tom na zahradě, v sadu, máte okolo 50%, tak to, čili půlku stromů, které jsou v té ideální kondici a zbytek je tak na dožití, které nám právě slouží k tomu, aby si v nich udělali síkorky hnízdo, datlové, straka poudi, sovy, netopíři a jiný další krásný zvířátka. Svý hnízda, dutiny, slouží to jako velká zásobárna predátorů právě potom do té vaší užitkové části. Jo? Takže ty staré stromy tam mají velký efekt. Videj. A zároveň ty starý stromy vám zajistí to, že budete mít pořád nějaký ovoce. Pokud se chystáte vyměňovat nebo zakládat nový sad a v prostoru, kde už nějaký starý stromy máte, tak je možné je samozřejmě podsazovat, jo, a doplňovat ty starý stromy novýma, protože vy chcete tu úrodu. To je, proč sázíme všichni stromy, protože chceme ovoce. Jo, chceme jim vytvořit nějaký biotopy pro další organismy v té krajině, v té přírodě, ale hlavním naším cílem nebo motivací většinou je to, že chceme sbírat vlastní ovoce. Takže když si necháte nějaký starý stromy v tom sadu,
třeba těch 30%, tak máte na prvních 10 let, když jste na novém pozemku, tak máte zajištěný to, že budete mít co sklízet. A potom vám postupně začnou plodit ty nový, co budete postupně dosazovat. Zároveň není třeba, abyste vyměnili úplně všechny prostě starý stromy v tom smyslu, že uděláte tu výsadbu naráz. Jo, pokud nemáte zkušenost nebo máte malou zkušenost se zakládáním sadu, tak je lepší začít 10 stromama a opravdu se o ně starat pořádně, dovést je do té dospělosti nebo do té plodnosti a potom až začít sázet další nebo průběžně začít sázet další. Když si vysadíte najednou 100 stromů na ten hektar, tak se udřete a budete překvapený, kolik práce to je. Je to, jako, musíte počítat s nějakou vaší časovou dotací, finanční dotací, potom i v tom, jako dal v těch dalších letech. Jo? Takže je to jeden z důvodů, proč třeba vyměňovat nebo dělat tu dosadbu průběžně. Nehledě na to, že v dnešní době, doufám, že to není váš příklad, tak první, co když lidi seženou nový pozemek, tak vykácí všechno, co najdou. Jo. To je naprosto běžná praxe, za mě ta úplně nejhorší, protože do 10 let si začnou rvát vlasy, že to udělali. A má to mnoho. Jak blízko podsazovat ty staré stromy novýma stromama? Takže ten nový strom sázíme maximálně na kraj té koruny, aby normálně na něj pršelo, aby měl dostatek vody. A sázíme ho ideálně tak, kam čekáme, že ten starý strom nespadne. Jo, to zase učíme se číst nějak v těch stromech a když vidíme, že tam je nějaké třeba tlakové větvení a hrozí tam, že se ulomí větev pod úrodou, tak sázíme z druhé strany toho stromu, kde už ta větev třeba je ulomená u toho starého stromu. Jo? Takže, ale určitě nejblíž na kraj koruny, ne pod korunu. Ještě k té podsadbě. Ta podsadba má ještě jednu velkou výhodu, protože ty staré stromy zastínují tu půdu pod nima, drží tam víc vody. Kamarád si udělal přesně tuhle blbost, vysadil si, nebo nejdřív to vykácel a pak tam teprve vysadil strom. Vzhledem k tomu, že to má v Troji, kde na jižním svahu je to kamenitý, výsušný, tak tam ten mladý stromek nebyl schopný uzalejvat. A to tam jezdil v podstatě každý týden, jo, nedal to. Zatímco to, co tam, kde podsadil starý strom, opravdu lehce k úrovni té koruny, nebo k hraně té koruny, ten stromek ho přistěňoval, byl sice pomalejší vývoj, ale ten stromek to mladej to přežil. Jo, byli sázený na stejno a prostě to krásně dal. Takže i tady ten výchovný efekt rodič-dítě tam je. My tímhle trošku navazujeme na včerejší přednášku Honzy Oulehly, který tady o tom mluvil, že zkouší právě vysazovat i do porostu ty stromy, ty mladý stromy. A samozřejmě pro ten mladý strom je to lepší v tom smyslu, že to už je tam vytvořená nějaká kořenová struktura v té půdě a ty ostatní dospělé stromy nebo křoví nebo keře, tak pomůžou vlastně tomu mladému stromku v tom růstu. Jo, už jsou tam, je tam ta mykohrýza, probíhají tím ty pozitivní vztahy, vazby v tom kořenovém systému, který ten mladý strom má vlastně nejvíce oslabené po té výsadbě. Takže v tomhle tom to může být podpora toho mladého stromu. Zároveň tam nedochází k takovému odparu. Jo, když budete sázet na holý pole nebo na jižní svah v Troji, tak ten strom neuzalíváte. V dnešní době, kdy srážky přichází úplně jinak, než jsme byli doteď zvyklí, to znamená, přijde velká přívalová srážka, pak 2 měsíce třeba neprší, nebo měsíc neprší, jo? A pak zase příval, takže ta voda se nezasákne. Zatímco pokud je tam nějaký pokryv té půdy, pokud tam je nějaké keřové patro, nebo sázíme na okraji nějaké výsadby, tak tam už ta vlhkost se udrží snáze. Jo? Je to taková pomoc. Tady akorát vzniká pak trošku problém s únavou půdy. Velký problém je, co sázet po čem. Čili pokud mám, nebo pokácím strom, nebo mi spadne strom, mám tam jabloň a logika věci říká, tady jsem byl celý život zvyklý, že tady mám tady tu odrůdu, tady tu jabloň, tak si ji tam dám zase znova. Je to trošku problém, protože každý ovocný druh vyčerpává z půdy živiny a všechny možný nebo a ostatní látky v určitém poměru. Takže pokud já po jabloni dám opět jabloň, což udělá většina z nás, tak ten stromek je zase vlastně ve stresu z toho, že v tom jeho ideálním poměru jsou ty živiny vyčerpané. Takže o to víc mu musím dopřát
vlastně vylepšení té výsadbové jámy, ať už kompostem, nebo tu výsadbovou jámu dělat ještě trojnásobnou, jo, takže metr nebude žádná míra, klidně metr a půl do šířky, aby ten stromek nenarazil na tu vyčerpanou půdu. Takže pokud tomuhle z tomu se chci trošku vyhnout, zvolím opačný, řekněme, že botanický druh. Čili pokud mám jádrovinu, jabko, hrušku, vysadím místo toho peckovinu. Třešeň, švestku, meruňku, prostě nějakou peckovinu a obráceně. Ne vždycky se nám to líbí, ne vždycky tomu musí odpovídat stanoviště, ale pokud už nutně musím sázet to samé na to samé místo, pak musím upravit výsadbovou jámu. Ať se pohneme. U kmene, jak už tady Kristýna ukazovala, máme kořeny, ty už jsme vyřešili, ale pak je ještě kmínek. Kmínek můžeme mít z různých, jak bych to řekl, může vzniknout různě. Buď to je z té dané chtěné odrůdy, čili na tu podnož, kousek od země, naočkujeme, naroubujeme danou odrůdu a z té si zapěstujeme kmínek a pak ho zaštípneme a vznikne nám korunka. To je varianta první. Taková asi nejběžnější. Má to tu výhodu, že když přijdeme o korunku, třeba nám ji vožerou srnky, protože jsme to špatně zabezpečili, tak se nic neděje, zastřihneme do zdravího a zapěstujeme korunku znovu. Ovšem, pokud máme ostatní dvě možnosti, čili máme třeba jabloňový semenáč, který máme od země až nahoru do té korunky furt tu podnož a teprve nahoře máme roubováno, no tak přijde ta srnka, ta nám to uštípne a máme jenom podnož a musíme to přeroubovávat. Čili je to opět náročnější na tu údržbu. Ale má to své opodstatnění u odrůd, které špatně tvoří rovný kmínek, nebo u odrůd, které jsou keřové. Arony znají asi všichni. A arony, pokud chcete jako stromek, tak ji vždycky budete mít na jeřábu ptačím, který je krásný ze semínka a teprve v korunce je naroubovaný. Často se to mezištěpení používá u hrušní. To jsem ještě neříkal. Předbíháš, v pohodě. A pak je druhou poslední možnost, a to je mezištěpování. Čili chci třeba semenou podnož, ale to semínko se mi, já nevím, zdá se mi, že to je slabý, nebo naopak to pod, nebo u hrušní to bývá ještě častější. Pokud chci, že máte kořeny něco jiného, kmen je opět něco jiného, třeba jiná odrůda a korunka je poslední. Ta chtěná odrůda, povídej. Dobře. Hodně to je u hrušní, kde právě kdouloň se nekamarádí s většinou odrůd. To je takový nejlepší příklad na to. Takže když tam musím použít kdouloň, pak dám odrůdu, tam tuším hardiovka je takový jako dobrý mezištěp, z toho si vypěstuju celý kmen a teprve na něj si naštěpuju, co třeba pařížanku. Jo, tohle je běžný postup, nebo se to využívalo hodně u těch zakreslých stromečků, kde můžete dát semenáč u jabloně, pak dáte kus třeba té M9, abyste to měli jo, zajímavý. Do tohoto tématu bych nezabrousila. Dobře. Já bych teda spíš vyzdvihla to, že se to používá u hrušní, protože jsou odrůdy, které rostou výrazně rovně u těch hrušní, třeba krvavka letní. A jsou naopak odrůdy, které rostou výrazně slabě, hodně se kroutí a je obtížné vytvořit z nich ten kmínek. Takže se někdy používá, že se naroubuje hnedka u země na hrušňový semenáč krvavka letní, která funguje jako kmenotvorná odrůda a do korunky až v 1,70 m, aby jsme měli krásný rovný kmen, tak naroubujeme třeba boskovou lahvici, která roste hodně volně, hodně se ohýbá, je z ní obtížné vypěstovat pěkný stromek a ve školce je potom téměř neprodejný. Pokud je bosková lahvice hnedka od země, tak je taková pokroucená, není rovná podle pravítka a to všichni chceme ty rovné stromy, že ty jsou zdravé. Ne, je to daný tou odrůdou, jo? Prostě má takový typ růstu, slabší, více se ohýbá. Děkuju. A zároveň ta kmenotvorná odrůda je odolnější proti vymrzání většinou. Používají se silně rostoucí bujné odrůdy,
používají se, kroncelské se třeba, myslím, používá jako kmenotvorná odrůda u jabloní, která nevymrzá, která když najednou přijde 25 stupňů minus mráz, což se může stát, protože se dějou různé věci, tak ten kmen nezačne pukat. Jo? Bude ten strom bude zdravý, pořád bude dále růst. Pro nás jako pro pěstitele je největší, nebo snažíme se udržet ten kmen co nejzdravější. Kořenový systém je pod povrchem, ten neřešíme, nemůžeme ho moc ovlivňovat. Potom máme teda kmen, který drží celou tu korunu. A my chceme obrovský koruny, aby jsme měli hodně toho ovoce. Takže ten kmen musí být silný a zdravý. Jakmile je poškozený kmen, tak je poškozený celý ten strom a vlastně tím se snižuje jeho hodnota a jeho životnost. Jo? Ten kmen je pro nás jako výrazně důležitý a ten vždycky chráníme. V koruně potom, když se ulomí větev, když něco okouše větve, tak to doroste. Tam už je ta větší vlastně množství těch přírůstků, je to jako stabilnější ten prostor. Ale ten kmen, to je to citlivé místo pro nás. Mezištěpování nebývá uvedeno většinou. Jo. Ale je to lepší, je to bonus. Jo. Když ten školkař ho tam nemusí, nebo není tam většinou uvedeno, ale je to jako o to lepší. Ono se to dělá velmi výjimečně v produkčních školkách teďka. Jo. To ještě se doufám dostaneme ke školkám trošku, a jak vybírat stromy. Jo, ono to dost taky prodraží tu výrobu, že to musíte roubovat dvakrát, takže mezištěpování opravdu se využívá jenom v těch případech, kdy je to zákazníky většinou žádáno, nebo je to nutný z toho technologického pohledu, že ten stromek netvoří jinak rozumnou korunu. Teda, pardon, kmen. Tak, už jsem trošku jinde. To navazuje. To navazuje, ano. Jo, ono, ta koruna, kmen. Tak oblíbené pojmy, se kterýma všichni bojujou a největší omyl, se kterým se spotkávám, je, že zákrsek je malej stromek. Jo? Zdůrazňuji to na tomhletom příkladu, protože všichni, jo, mám malou zahrádku, potřebuji malej stromek, tak si koupím zákrsek. Jo? To je krásný omyl, protože všechny tyhle ty termíny, ať už je to zákrsek, čtvrtmen, polokmen, vysokokmen, vám pouze řeknou, jak vysoko je založena korunka, čili jak vysoko od země se vám stromek větví. Pro zjednodušení představa, kolena, pás, hruč nad hlavou. Když vám to předoste hlavu, je to vysokokmen. Tak. Ovšem, jak je ten stromek velký, to už byste měli být schopni zodpovědět podle cedulky, jakou tam máte podnož. Pokud ne, tak vám to pak klidně zopakujeme ještě po přednášce. Takže, jestli tomu správně rozumím, tak pro vysokokmeny jsou vhodný ty silně vzrůstný podnože. Semený, nebo potom u jabloní ta A2 a M106. Jo, tam je dobrý, ta koruna bude potom vysoko a zároveň ten strom, protože má silný kořenový systém, tak to udrží. Pokud budeme mít vysokokmen na té slabě vzrůstné podnoži, což je třeba tady M9, tak on se bude vyvracet, protože to těžiště bude strašně vysoko. Fyzika. Což je pravda. A stejně tak platí, že když máte semenáč, neznamená to, že na něm nemůžete mít zákrsek. Jo? Na špatných půdách není problém mít krásný zákrsky na semenáči. A skvěle se to sklízí. No to jo, ale musíte tomu dát zase ten velký prostor, ta koruna bude podobná jako na tom semenáči, jako na tom vysokokmenu. Mm-hmm. Tak. S tím souvisí tvar korun. To, co je naprosto nejběžnější, tak je ten prostřední, čili pyramidální koruna, kdy máte jednu hlavní osu, označovanou běžně jako terminál, a pak postranní kosterní větve, které jsou plus minus ve stejné úrovni, jo, aby si nepřevyšovali jedna druhou a tím se neovlivňovali, která bude mít převahu. Naopak potom u těch malejch tvarů, tak mnohdy švestky, broskvoně, velmi oblíbená dutá koruna. Na následnou péči bych řekl, že jedna z nejtěžších možností, protože
všechny kosterní větve vám vždycky musí končit ve stejné výšce. Jinak to přebere funkci terminálu jedna z nich. Potom velmi oblíbený moderní systém štíhlého vřetena. Jo, vypadá to, což je právě super na těch devítkách a na těch zakreslých podnožích, protože ono to krásně větví do stran a podobně. To není, to zatím tady nebudeme rozebírat. A radši si je ukážeme, jak to vypadá v přírodě. Krásný, mladý, asi 30-letý v tomhle případě ještě furt polokmen. Přiznám se, že odrůdu nevím. Nikdy jsem tam nebyl v plodnosti, vždycky to jenom řešu těm lidem. A jo, máte krásnou pyramidální korunu, jo, dá se pod tím i něco pěstovat, samo sebou, čím blíže to bude kmeni, tím je tam méně vody. Pak máme dutou korunu, opravdu na těch slabé, nebo v těch intenzivních sadech, na zahrádkách, ideální pro broskve, čili nic tam není v prostředku, jo. Do prostředka vám na všechny světve dopadá krásně sluníčko, stromky jsou, plody jsou krásně osluněny, no. Je to krásný. Štíhlý vřeteno. No vypadá to krásně, že jo, ale je to opravdu slabý tvar. Tak, prý máme frčet. Takže teďko, oblíbený systém kolumnárních jabloní. Můžeme se o nich pak pobavit bokem. Vypadá to krásně, doporučuji na živý plod potom. Takhle to pak vypadá, když to nebudete řezat vůbec. Jo, živý plod ze sloupovitých jabloní. No a tohle si na zahrádky nedávejte, je s tím strašná práce. Jo, samozřejmě, pokud jste už v důchodu a nemáte co dělat, tak jako vám v tom bránit nebudu, ale palmety a jiné stěny. A co, když mám malou zahrádku? Tak si tam v tuhle chvíli nařez jednodušší, pak to štíhlí vřeteno. S tímhletím je opravdu práce, v podstatě co měsíc k tomu musíte jít a celý to ostříhat. Ten, můžu ještě k tomu? Klidně můžeš. Jo. Ten způsob pěstování ovoce v palmetách nebo na palmetě, tak se využívá většinou ve vysokých nadmořských výškách, kolem klidně i 800 metrů nad mořem a víc. A využívá se tam potom nějakého mikroklimatu, které je u nějaké stěny nebo u zídky. A ten strom je vedený vlastně těsně u té zdi, která se brzy zjara začne zahřívat a potom díky tomu to ovoce tam dozrává i v tom podzimu, kdy už tam třeba je větší chladno a to ovoce by tam vůbec neměly. Takže do takových jako prostorů to je vhodný. Jo? Zase si nějakým způsobem rozšiřujeme možnost, co jako pěstovat i v té vyšší nadmořské výšce. Pěstují se takhle jabka, hrušky, meruňky většinou. Trento, jasně, Itálie. Jo? To určitě. A já mám dotaz na ty koruny bez terminálu, na ty duté koruny. Mm-hmm. To se bohužel stává často, já to kupuju klientům a je to špatný na údržbu. Dá se z toho nějak prostě přepěstovat, nevím, jednu tu kosterní větev přepěstovat na terminál a ten stromek se časem trošku srovná, že jo? Jo. Jak se to dělá? Tak. Pokud máme tu pyramidální korunu, tak to mluvíme o tom, že je to polopřirozená koruna. Jo, my se snažíme si tu korunu vytvořit tak, aby jsme dobře mohli z ní sklízet to ovoce a aby jsme se s tím stromem jakože neprali. Tohle je jako přirozený tvar koruny. Když se podíváte na jakýkoliv strom, tak vypadá takto. Když je bez toho terminálu, vyřízneme ho, tak se ten strom vždycky snaží dostat do tohoto. Takže my jenom, pokud už máme nějakou tu dutou korunu, tak jenom zase pozorujeme ten strom, kterou tu kosterní větev vlastně upřednostňuje a z té zapěstujeme nový terminál. Jo? Sledujeme to, jak roste ten strom a jde to potom jako vrátit k tomu, aby ta koruna vypadala podobně jako toto. Tohle je obrázek, nikdy to takhle přesně nevypadá, bohužel. Můžete to vyvazovat, anebo ten strom nebude rovný. A to je v pohodě úplně. Jo, vždycky tam záleží na tom, kde potřebujeme ten terminál nahradit. Pokud je to mladý strom, tak ostatní věce můžeme jenom hluboko seříznout a vyrazí nám hromada vlků, ze kterých my můžeme zapěstovat celou novou korunu znova. Pokud je ten stromek samo sebou starší, tak tam už radši zohledním tu
ne rovnou korunu, ne rovný terminál, ale vyberu, co je nejvhodnější. Ne každý rok to hnedka se objeví vhodný výhon, klidně počkám, vždycky se něco objeví. Tak. Pošoupneme se, nebo tady vlastně byl ještě dotaz? Jo, super, já bych se chtěla zeptat, já samozřejmě vím, že jo, samozřejmě, jak se mají vsázet ty stromy a dělat jim velkou tu jámu a namíchat tam ten kompost a všechno, ale jakoby situace je taková, že většinou přistoupím k tomu, že jsem na ně taková spíš maceška a říkám si, my máme hodně jílovitou půdu přesně na ty hrnečky, a že si vždycky jako, že tam vykopu teda nějakou menší jamku, dám to tam, dám jim tam teda nějak trošku toho kompostu a spíš nahoru a říkám si, že když to přežijou, že to jako bude pro ně dobře, že teda už od začátku si zvyknou na to, že to nemá nějak pošpendírovaný, ale že teda mají teda tu realitu a že teda postupují aspoň trošku správně. Já tam preferuji aspoň trošku pomoct. Takže to, co vykopu, smíchám jednak u jedný s kompostem a do toho to sázím. Nic jiného tam nešoupu, protože rozhodně ne rašilinný substrát, jo, opravdu kompost je nejideálnější. A jak říkáte, čím horší podmínky dostanu na začátek, tím díl pak vydržej. Nejkrásnější jsou příklady, kdy já jsem tomu chtěl pomoct, takže vykopej v jílovité zemi krásnou velkou jámu, vyplní krásným kompostem, substrátem, vším možným. No, roste to 5 let a pak ten strom stopne. A neroste a neroste a neroste. Jaký je důvod? Narazil na ten jíl a tak z toho prostě vzniknul květináč. Jo, tam prostě nejdu. Když nemá jinou možnost, trvá mu to prostě o to díl. Jo, občas se za nějakých pár let rozhodne, že už opravdu tam už nemá žádný živiny, tak to zkusí, jo. A postupně se rozjede, ale je to škoda. Pardon. Jestli teda se dá pak ještě takovýhlemu stromu, který tam sice dlouho už roste na tomhle špatném místě, jestli se mu má nějak pomoct, teda dodatečně třeba, nebo... Víc kompostu nahoru. Ale nahoru a hlavně po obvodu koruny. Jo, prostě tak, nebo klidně i hnůj, jo... Prostě opravdu rozložit po obvodu koruny hnůj, tak, aby se dusík hezky proplavil dolů. A jo, přesně tak, ty kořeny, ty živiny cejtěj. Jo, takže toho využít. Dám tam kompost, dám tam hnůj, hele, živina, jedu tam. Je to k tomu ještě. Já mám jenom takovou zkušenost z praxe a nevím, jestli to jako platí všeobecně, že když jsem ty stromky sázel přímo do té půdy, která tam byla, a nedával jsem nic, tak byly odolnější proti hrabošům. Ale nevím, jako. Jakmile to bylo s něčím smíchaný, tak prostě ty myši tam lezly mnohem víc. Oni tam, ty myši jdou z jednoduchého důvodu, líp se jim v tom hrabe. Jo, stejně tak se tam líp hrabe krtkům a všemu, protože v těch živinách, že jo, leží žela. Jo, takže jakmile vznikne jedna chodbička, tak proč bych ji nevyužil? A já to vnímám tak, že ano, nalákáte je tam, ale zase ten stromek se potom aspoň má šanci jako rozjet. Jo. Musíte to zvážit dle vašich lokací. Všude jsou jenom návody. Myši budou téma u stolku. Dobře. Dobře, popojedem. Jo. Je to, vždycky musíte teorii, kterou se všude dočtete nebo dozvíte i od nás, zvážit a srovnat s vašima konkrétníma podmínkama. Tak, teďko to nejpodstatnější, že chci to jabko. Tak, projedu to velmi rychle, že už tamhle na mě všichni ukazují, že chtějí jíst. Takže, stará versus nová odrůda. U starých máme mnoho informací o tom, jak se ty odrůdy chovají, jak chutnají, jak ten stromek roste, jak se mu líbí nebo nelíbí který nadmořský vejšky, čím trpí, čím netrpí. Jo, dá se s tím pracovat, že těch informací už je hodně. U nových odrůd víme v podstatě jenom to, co se nám šlechtitelé rozhodnou sdělit, čili ten bonus, kvůli kterému to chtějí prodat. Čili dozvíme se, že to je rezistentní. Což ale pro nás je strašně důležitý, že je rezistentní. Krásný, na jednu stranu, všechno jo, ale pak už musíme vědět, proč a jak je to rezistentní.
Já tady by bylo nejvíc se prokliknout, dá? Dobře. Ale ať to zmíníme všechno. Nevíme u těch nových odrůd teda, jak se budou chovat na vysokokmenech. Pro ukázku tam pak máme u stolku odrůdu topaz, jak vypadá odrůda nebo plot na vysokokmenu a jak vypadá plot normálně ze zákrsku, protože to je u ní typický. Co tu pak máme? To je to zrovňování, tak abyste viděli ten rozdíl. No a nejistota stanoviště, nevíme, jak se budou chovat. Jenom bych doplnila. Ty nové odrůdy jsou šlechtěné na to, aby se jednak prodaly a hlavně taky nás uživily. Tam je nejdůležitější kritérium pro ně je výnos. Takže většinou jsou to velký jabka, které ale jsou potřeba dost často ošetřovat nějakým způsobem chemicky a jsou určený pro pěstování v intenzivních sadech. To znamená, že tam je předpoklad té péče o ně. Pokud bychom je sázeli do extenzivního sadu, tak musíme počítat s tím, že budou náchylnější na ty choroby. Jo? To tam ale asi. Taky to tak být nemusí, můžou nás příjemně překvapit. Jo? Je to o tom, čemu se rozhodnete, jestli vyzkoušet něco novýho a pak jsme rádi za jakoukoliv informaci, a nebo dáte přednost osvědčený klasice. Tak, tečko, podle čeho vybírat? První, co vybírám podle toho, nebo odrůdu podle využití. K čemu ji chci? Jo. Jestli chci na pálení, jestli chci na kompoty, jestli chci na přímý konzum, potom podle toho, jestli mám vůbec sklep. V dnešní době mít sklep je velký problém, takže vybrat si třeba takový Ontario, streamku, který prostě musím mít ve sklepě až někdy do dubna, kdy to prv začínají být jedle, tak je bez sklepa trošku problém. Takže budu volit zase tomu odpovědající odrůdy. Radši něco, co je jedlý rovnou po tom, co to sklidím, a když mi to vydrží do Vánoc na balkóně, protože nemrzne, tak je to pro mě bonus. Jo, takže i podle tohohle z toho volím. S tím souvisí sklizňová zralost, čili kdy to budu sklízet, kdy to budu jíst. No a pak barva plodu, to, co nás naučili supermarkety, zelený, červený jabko. Pozor na to, někdo na to je opravdu háklivý, to už jsem zjistil, že já musím jít na zahradě čistě zelený. Pak je chuť, tam je to taky zajímavý se dohodnout v rodině, jaký jabko vůbec chcete vysadit. Většinou to skončí minimálně u dvou. Jo, sladký, kyselý, šťavnatý, suší, no. Jsou to velký rodinný debaty. No a pak taky, kolik se tomu chcete věnovat vůbec. Jo, to je ta odolnost. Když se tomu chci hodně věnovat, můžu si zvolit třeba náchylnější odrůdu. Když ne, no tak vysadím naopak co nejodolnější, kterou mu tam můžu nechat růst, nebudu se jí věnovat, vyberu tomu vhodný tvar, jo, nemusím se o to starat a je hotovo. Tak, projíždíme letem světem, teďko na co se zaměřit u jednotlivých druhů a... Tak, ano, hlad se ozývá, ovšem škůdci mají taky hlad, tak ať víte, na co se dá bacha. U třešní, nebo to můžeme nechat na stolek, vrtule třešňová, co zhraje od začátku června, tak do konce června uniká vrtuli třešňový. Nemáte to červivý. Jo? Samozřejmě, pokud chcete bonusovou potravinu i s bílkovinama, není žádný problém. Višně vrtuli unikají, ovšem v poslední dobu se šíří vrtule višňová, takže už i višně budou červivý. Tak. Šarka švestky. Tady zmíním akorát dvě věci. GMO, o kterých tady bylo mluveno před náma, nejsou povolený, byť jsou ty odrůdy, nejsou běžný distribuci, takže si je nekoupíte ani jako stromek, ani jako plody, zatím. Pak oblíbená odrůda jojo, rezistentní na šarku, ale je to hnusný. Není. Já taky. Není to hnusný. Já jsem ji ještě dobrou nejet. Teda. Záleží na lokalitě. Ale hodně teda. Já zatím, ať jsem jí měl jako, zatím asi ze tří lokaly, tak nikdy by nechutnala. No, tak jako dobře, nebudu vám to hanit, já mám radši tu Iofelus iogantou, což už je pokračování šlechtění a jsou chutnější. Jsem strašný, já vím. No a když už chci radši něco jistýho, šáhnu si po čačankách, takových těch klasikách. Jo, šarka švestky, přenos mšicema. Meruňka, to, co jsem zmiňoval, to, co už jsme řešili, moniliový úžeh, to, co je na obrázku, vypadá to jako zmrzlý, ale zmrzlý to není, je to houba. Leze tam skrz květ, takže buď to teda vás čeká ošetřit, ať už chemicky nebo ekologicky, ale pak je to obtížnější, nebo všechny napadené větvičky vyřezat, což je možná ještě náročnější, protože vám tam občas nezbyde nic.
že musíte až do toho zdravého dřeva. Ona ta houba dělá v tom dřevě krásný kroužek, takže vidíte, kam až je to napadený. No a pak řežete, další větvení dolů, no až pak máme takovou čas babů. Je to takové nepříjemný. U jabloní je strupovitost, to je právě to, na co je šlechtěný, ta rezistence. A to bychom tady mohli povídat dlouho, dlouho, dlouho. Zmíním radši jinou věc, a to je rezhrušňová. Není na ničem jiném než na jalovcích a na hrušních. Jo, žádný tuje, žádný cipřišky, nic takového, to jí nechytá. Všechno je to pouze otázka jabloně a jalovce. Děkuju, hrušky a jalovce. Jo, když je ten stromek mladý a je to a je silný infekční tlak, nevím, jestli to je na tom obrázku trošku vidět, tady jsou už takhle krásně i na těch větvičkách ty léze, ty rzy. Jo. Takže to není vůbec pro ní problém, jasný? Jenom pro informaci, aby si někdo nemyslel, že vyřeže ty původní jalovce, ty mají jehlice, tady, na těch to nespí. Sem, jo. Tady jako první soupiska, co to na, který ano. Jalovce jsou náchylný. Jo. Je to jenom jalovec čínský. Vlastně. A já bych tomu dodala jeden pozitivní příklad z praxe. Nepamatuju si tu vesnici, ale pár lidí nově přestěhovaných se dohodlo, že by chtěli mít hrušně, ale měli tam právě problém s tou rzí hrušňovou, protože tam byly ty ornamentální jalovce prostě. A teď si to prostě řekli ty sousedi a fakt se domluvili, že v té čtvrti prostě ty jalovce ornamentální vyřezali, protože všichni chtěli radši hrušně. Takže to říkám, protože to je možný se domluvit se sousedama a vysvětlit jim, že dejte si tam něco jiného a můžeme mít všichni hrušky. Gratulace, to jsem ještě nezažil. A je potřeba o tom mluvit a právě to vysvětlovat těm sousedům, jo, který nechápou, že vaše zahrada je úplně v pořádku, když tam je prostě vysoká tráva a hromada keřů a strašně moc hmyzu a zároveň tam chcete mít to ovoce a že když jim přes ten plot dáte to ovoce a pak si s nima chvíli budete povídat, že ty jejich jalovce vlastně ničejí vaší úrodu a nemůžete jim dát hrušky, protože je nemáte kvůli tomu. Jo, tak je to lepší vyjednávací pozice. Jo. Ne. Ne, náš jalovec je chráněný v lese, takový ten s těma ostrýma jehličkama, s modrýma kuličkama, z kterých se dělá, který se nakládají, potom taková ta jalovčinka, že jo? Tak ten je chráněný, ten nevyřezávejte. A ten tures nemá, žádném případě. Jo? To je to podstatný. Jo. Všechny ostatní jalovce vlastně mají. Jo, ať už je to prostřední, viržinský, čínský, pak tam vlastně ještě to má i ta naše domácí Juniperu Sabina, je jalovec chvojka klášterská, ten byl tady přirozeně, jenže hold ostatní jalovce jim ty rzy chutnají taky. Jo, ono, každá odruda to má trošku jinak. Ale s tím se nebudeme zabývat, tam jediný co, tak pak jsou ještě odrudy naši, to si můžeme pobírat u stolečku. A tady tím bychom to možná asi stopli, ať se pak... Tak, bohužel máme to pro vás připravené ještě víc, ale čas je krátkej. Takže jenom pár propagačních informačních. Staréodrudy.cz. Zdůrazním slovo CZ. To je program Českého svazu ochránců přírody záchrana starých odrůd. Čili mapujeme, určujeme odrůdy, děláme výstavy. Tady to je ještě starý, to je velmi slabý odvar. Jo, pokud máte zájem, přijďte do Michelský na přelomu listopadu prosince. Bude jich tam odhaduju tak kolem 150 těch odrůd. Jo, bude tam i roubování, budou tam degustace, všechno možný. Stejně tak na tom webu je i možnost si zaklikat odrůdy, nebo když vyhledáte odrůdu, zaklikat si parametry a vyjedou vám nějaký seznamy odrůd, který by vám splňovaly vaši podmínku. Jo? Není to tam ještě kompletní, nacpat tam všech těch pár set odrůd je docela záhůl. Takže to jsou starý odrůdy. zahradkáři.cz/odrůdy. Tam pro změnu najdete ty nový odrůdy. Jo, takže koho by to zajímalo a chtěl něco novýho, tak opět to samý, zaklikáte si parametry a vyhodí vám to v soupisku i s popisem. Postupně je v plánu, že tam budou i ty starý, ale nejsou lidi. Já bych ještě doplnila, že na té webové stránce staréodrůdy.cz najdete teda kromě databáze starých odrůd, najdete opravdu ohromnou databázi literatury na hodně dlouhé a mnoho zimních večerů, kde jsou všechny ty
odrůdy dokonale popsané, jsou tam naskenované staré knihy, které už nejsou vůbec k sehnání, takže tam určitě doporučuji se podívat. Zároveň je tam spoustu těch standardů k péči o ovocné stromy, k tomu je, k výběru ovocných stromů. Je tam všechno, je to online, zdarma a k dispozici pro to, aby se nám lépe dařilo všem. Takže na to určitě se podívejte, prozkoumejte. Zároveň jsou tam kontakty i na lidi, kteří se zabývají těma starýma odrůdama ve vašem regionu. Třeba, jo, takže kdybyste něco hledali k tomuto tématu, tak rozhodně se podívejte tady na ten web. Dále je tam mapa genofondových ploch, takže kdybyste se chtěli jet podívat někam, jak vypadají ty stromy, jak vypadá to ovoce, tak se můžete jet domluvit se správcem té genofondové plochy a podívat se na ty stromy třeba v reálu, jak to vypadá, jak rostou, jak jsou veliké a tak dále. A stejně tak tam je soupiska školkařů a jiných spolupracovníků, který tyhle starý odrůdy množej. Tady jsme vypíchli takový ty asi nejznámější. Teda ono pro každého jsou známé jiné. Ale takový asi ty nejpropagovanější, tak se k ním klidně přidáme, protože mají ty stromky dobrý. Měli bychom pro vás přednášku ještě na dalších, asi tak další hodinu. No a to právě bude pokračovat tady u stolu. A já se jenom zeptám, jestli někdo máte dotaz, který potřebujete, aby byl i na tom záznamu, tak teď se zeptejte, určitě máte na to šanci, teda ještě trochu čas. A pak vás pozveme rovnou tady ke stolu a rozeberu si vás tady tři ovocnáři minimálně. Ještě mě napadlo k těm korunám. Když mi nějaká školka nabízí špičáky, tak mám jako brát, řešit si to sám, anebo to nechat na těch profících? Za mě je špičák nejideálnější verze, protože ten stromek je nejmladší, nejplastičtější, nejlíp se dokáže přizpůsobit tomu stanovišti. Stejně tak vy si můžete sám říct, kde chcete tu korunku. Jo, že když si koupíte ve školce, tak je to zapěstovaný v nějaký plus minus shodný výšce. Jenže vy to potřebujete kvůli, já nevím, pásnu tomu, že máte nadměrně vysoký kozy a potřebujete tam pást, tak to potřebujete zvednout a už se vám to tam nehodí. Takže byste stejně vysličky museli vyřezat a zvednout celou korunku a zapěstávat znova. Takže díky tomu špičáku vy si můžete tu korunku uspůsobit úplně sám. Jo? Nebo si řeknete, takhle je to nízký, ještě si to zapěstuju, ale ještě furt je to málo. Jo, dotáhnu si to do stavu, jaký já potřebuju. Takže za mě je špičák rozhodně lepší. Já bych k tomu ještě zase doplnila. Klidně je možný takhle pracovat se čtvrtkmenem, že si pořídíte ve školce čtvrtkmen a vytáhnete si ho postupně výš. To místo nebo tu úroveň nasazení té koruny určujeme my řezem. Jako člověk tomu stromu je to celkem jedno, záleží tam jenom na té podnoži, aby to bylo dostatečně silné pro ten vysokokmen nebo naopak slabší pro ten čtvrtkmen zákrsek. Korunka se zvednou dá vždycky, obráceně to už pak jde velmi obtížně. Jo, to je podstatné, co je potřeba si uvědomit, už to nevrátím. A z toho čtvrtkmenu to trvá třeba 4 roky, než ta korunka je v té úrovni toho vysokokmenu, ale zároveň dobře naroste kořenový systém, to znamená, vy tím řezem, hodně jako hlubokým, regulujete nebo podporujete růst i v tom kořenovém systému, jo? Protože pořád vlastně stresujete ten strom tím řezem, takže on má pořád tendenci k růstu. Jo, takže v těch prvních letech to je za mě jako velmi vhodné. Jo, určitě buď špičák 1,20 m klidně, nebo potom vysoký špičák 2 metrový, ideální, anebo klidně ze čtvrtkmenu to vytáhnout nahoru. Je to práce teda, pozor. Pozor, je to práce. Všechno je práce. Ale pak si pod ní můžete lehnout, což je fajn. Ještě někdo dotaz? Nesu. Já jsem se chtěla zeptat, jak jsi říkal, že když podsazovat stromy, tak nepodsazovat stejným stromem, tedy pokud jsem tady měla jabloň, tak nepodsadit jí zase jabloní. Jo? Ty jsi říkal, že vlastně jsou vyčerpané ty živiny, které ta jabloň si vzala stará a pro tu mladou nezbyde. A můj dotaz je takovej, že zase ta mykorýza, která tam ale je, tak je vlastně uspůsobená té jabloni, ne? A dává vlastně... Jo, mykorýza je tam sice uspůsobená jabloni, ale je tam zase jiný problém. Ta mykorýza je nalepená na těch kořenech té staré jabloně a ta má ty aktivní kořeny relativně dost daleko od té nově vysazené. Mm-hmm. Takže oni, sice se tam nějaká mykorýza je, která pomůže,
ale musí se k tomu ta rostlina vůbec dorůst a mezi tím ta mykorýza nesmí odumřít, že ona taky potřebuje toho hostitele. Takže je to takový... Je to obojezný tohle. Jo, je potřeba si zhodnotit, co má větší prioritu, jestli risknu tu únavu půdy a pak tomu trošku pomůžu nějakýma jinýma zásahama, nebo jestli chci mít jistotu a vysadím jiný ovocný druh. Dobře, díky. Jenom to zopakujte, to, co říká. Jo, že když vysadíme na okraj koruny, tak vlastně toho původního starého stromu, tak tam vlastně ta mykorýza by měla fungovat, nebo tam by ty symbiotické houby měly pomoct tomu novému stromku. Jo, tam by to mohlo fungovat. To je právě to, teď to musíme vyzkoušet. To je právě to, kam se dosadí, jo? Protože mnohdy mají lidi tendenci vykopu pařez a místo něj sázím. Jo, takže jedna věc je dosadba do třeba řady těch stromů, kde opravdu sázím mezi stromy, anebo na konkrétní místo přímo po tom daném stromu. Já bych ještě zase doplnila, jenom k tomuhle mě jako napadá, pokud sázíme do zahrady, tak tam máme většinou dost velikou biodiverzitu. Tam máme spoustu těch druhů odrůd, je tam nějaký travní porost nebo kombinovaný porost, takže tam ta mykorýza nebo ten půdní život vlastně už máme jako bohatý, jo, pokud nesázíme na úplně jako splanírovaný pole. Takže tam by s tímhletím neměl být problém. To, když se nedoporučuje sázet ty ovocné stromy po stejném druhu, stejný druh, zase po jabloně, tak to je spíš převzaté z intenzivního zemědělství, kdy se intenzivně obhospodařuje ten sad a ta půda je tam opravdu vyčerpaná, jo, hodně, jako velkým způsobem, takže tam potom je dobré vyměnit tu kulturu úplně. Ono opravdu, i když vykopu strom a sázím to přímo na něj, tak taky už je to ozkoušený. Jasně, tak. Dobrý, tak já mám radost, že vás to tak zaujalo. Dobrá zpráva je, že ovocnářská setkání probíhají i v zimě, že? Ano, takže ano. Kdybyste chtěli zažívat dvouhodinové, tříhodinové, dvoudenní a třídenní setkání s ovocnáři, jak se baví o tom, kde to mají střihnout a jaká odrůda jim chutná a co by nesázeli už nikdy, tak jak se to dozvíme? Tak, třeba. V tomto ohledu je nejjednodušší staryodrudy.cz. Tam je to. Případně si pak můžete vzít letáček pro ty, co si to nechtějí psát. Tam jsou různy, právě všechny pozvánky na tyhle ty akce, které probíhají od raných třešní, takže pro ty, co chtějí ochutnat třešně, tak začínáme už v tom červnu, jo, a končíme teďko o Vánocích. Takže není to jenom o jabkách a hruškách, ale jsou to třešně, švestky, meruňky. Tudle jsme tam měli kolekci asi 60 odrůd rybízu. Ořechy jsou tam i ty. Ořechy málo, protože kdyby se někdo chtěl věnovat ořechům, budeme rádi za každého ořechologa. Jo. Ne, protože těm se zatím nevěnuje pořádně nikdo. Takže rádi bychom. Aha, je to výzva, no. Okay. Takže staryodrudy.cz, případně nám napište, zařadíme vás do mail listu a budou vám chodit pozvánky. To je ještě jednodušší verze. Super, tak jo. No a jinak teda jsme se trošku dostali do obědové pauzy, to je vám jasné. Takže to tak dneska krásně vychází, v neděli jsme v tom flow, že nebudeme se tady prostě úplně drtit. Takže my vás teďka pozveme, někdo si běžte na oběd, kdo chcete, a klidně si běžte, nebo teda pojďte určitě k těm odrůdám a tam se můžeme u nich bavit teda podrobněji. Jinak moc děkujeme, samozřejmě. My moc děkujeme za pozornost. Děkujeme.